Před námi ostrov. Skutečný ostrov? Tentokrát skutečný. Podívejte se. Zase ty bestie. No, to nám scházelo. Pozor na mělčinu. Rušíme klid karbonského pralesa. Budoucí lotrinská pánev. Přišli jsme o 2 miliony let dřív. Jsme svědky proměny druhu, kapitáne. Život vyšel z moře. Tady máte názornou ukázku. Kančíky ta na smetaně, k tomu brusinky, nebo pečená na másle, podlitá červeným vínem? Ne, nestřílíme. To bude delikatesa, pánové. Nejsme oprávněni rušit vývoj přírody. Raději si počkáme na jeho potomky.